Dobrý den, já jsem Jindřich Pokora. V tomto videu navštívíme debatu o ekonomice, inflaci a jaký to má efekt na naše investování a na, na naši budoucnost. Budeme se konkrétně bavit o efektu biče, neboli bullwhip efektu. A proč zrovna o něm? Protože o něm v červnu mluvil Michael J. Berry, Michael Berry, který předpověděl hypoteční krizi ve Spojených státech v letech 2007 až 2000. Devěta také na ní vysoce vydělalo té doby, velmi sledovaná osobnost. Tedy řekneme si, co to efekt byče je, jaká je ta dynamika, jaké to má dopady, kde to můžeme vidět aktuálně v datech, možná v Americe, ale také možná už i v České republice, jaký to má vliv na inflaci a samozřejmě, jaký to má vliv na naše investice. Tedy pojďme na to. Ještě dodám, že. Žádná část tohoto videa není investičním doporučením. Tedy, co je to efekt byče? Pokud se podíváme na obrázek chlápka s byčem, tak to nám může pomoct v tom pochopení. Je to ve skutečnosti popis celé té, dejme tomu, vertikály, tedy od spotřebitele k retailerovi, k velkou obchodu a k producentovi. Producent vyrábí zboží, pak ho odebírá velkou obchod, ten ho distribuje retailerům. Kteří ho prodávají spotřebiteli. A v zásadě jde o to, že malé změny v poptávce spotřebitele mohou vést k velkým změnám na straně toho velkého obchodu a zejména producenta, což vede k tomu, že se v tomto systému začnou velmi hromadit zásoby a to má také důsledky poté na ceny. A tak to se dostaneme k té inflaci. Tedy začneme tím spotřebitelem. A pokud se podíváme na spotřebitele, dejme tomu za poslední dva roky, tak ten byl ovlivněn, dejme tomu, dvěma z mnoha různých efektů. Budeme se tedy bavit o dvou efektech. Jednak možná preferoval zboží dlouhodobé spotřeby. Dejme tomu, že jak jsme byli v roce 2020 zavření doma, Samozřejmě, manželka přišla za manželem, potřebujeme bazén, děti se nudí, nemůžeme jet k mořin na dovolenou, tak se samozřejmě nakupoval bazén. A samozřejmě, když nakupím bazén, tak mi nějaký ten rok vydrží. Tedy toto byl, dejme tomu, krátkodobý nárůst poptávky po určitém zboží dlouhodobé spotřeby. Stejně tak zůstali jsme doma, tedy byla větší tendence nakupovat nový nábytek. Inovovat interiér, exteriér a tak dále. Také v některých regionech vzrostl disponibilní příjem. Toto je asi nejlepší příklad ve Spojených státech. Tam prováděli velký stimulus. V Evropě také stimulovali možná trochu do menší míry. tedy Pokud mi jako spotřebiteli vzroste disponibilní příjem, také možná díky tomu že se nevydám na tu dovolenou k moři, tak mám tu tendenci to utratit na nějaké jiné věci a jsem ochoten zaplatit více. Tedy dojdu do toho svého obchodu a mám zvýšenou svou poptávku po nějakém zboží. Ať už to jsou bazény, nebo to mohou být nějaké knihy, nebo skříně, boty a tak dále. A samozřejmě retailer, prodejce, vidí tento růst a začnou mu docházet zásoby, což je také zesíleno tím zhoršením dodavatelských řetězců kvůli koronaviru. Tedy začne mít tu tendenci zvyšovat své zásoby na skladě, protože vidí, prodávám více a spotřebitelé jsou ochotní zaplatit více. A toto má samozřejmě další vliv na velkou obchod, protože retailer na, po něm najednou chce více zboží a velkou obchod se začne zásobit. A rostou zásoby ve velkou obchodu. A samozřejmě velkou obchod komunikuje s producentem a producent začne produkovat jako o život, protože vidí, že může prodat větší množství a dosáhnout vyšších marží. Například díky úsporám z rozsahu. Tato dynamika může být mixem růstu disponibilního příjmu spotřebitelů. Také vzpomeňme si na to, že v roce 2020 a ještě 2021 byly celkem nízké náklady na energie, na elektřinu, na pohonné hmoty, cena ropy byla nízko. Tedy ten disponibilní koš, který lidem zůstal, byl Dost možná pro většinu z nich větší, než to, co jim zůstává nyní. Lidé také zůstávali doma, tedy preferovali zboží dlouhodobé spotřeby. Možná si chtěli koupit auto, zase auto, nevím, jak často nakupujete auto, možná jednou za pět let, jednou za deset let. A také v některých regionech stimulus rozdávání peněz lidem. A toto vedlo tedy k nárůstu poptávky lidí, a malý nárůst poptávky takto vede k amplifikaci tohoto efektu napříč touto vertikálou, tímto dodavatelským řetězcem. A výsledkem je, že se poté, jakmile spotřebitel přijde o tento entuziasmus, jeho poptávka klesne, rapidně zrostou zásoby v tomto systému, protože najednou ten prodejce, ten retailer uvidí, a tak poptávka není taková a teďka já mám na skladě Takové množství zboží, a ještě na velkou obchodu leží ještě větší zásoby zboží, a producent je připravený nebo už vyrábí ještě větší množství. A v tomto systému se začnou hromadit zásoby. A samozřejmě vysoké zásoby, nízká poptávka znamená prakticky nevyhnutelný pokles cen v budoucnosti. A otázka je, jestli to můžeme vidět nějak v datech. Jestli to je jenom nějaká teorie, nějaká neužitečná ekonomická teorie, která dobře vypadá na papíře, nebo je to něco, co se může opravdu dít. Tady na grafu z Fredu, to jsou data ze Spojených států, můžeme vidět právě nárůst zásob v systému. Díváme se na retail. A jak jsem řekl, nárůst zásob navíc nerostoucí poptávka patrně povede k poklesům cen. Také můžeme vidět z University of Michigan dost rapidně klesající sentiment spotřebitele, který spotřebitel už není tak entuziastický ohledně utrácení, jako byl například před rokem. A také to můžeme vidět v České republice, například na iDNES vyšel titulek překvapující pokles malo obchodních tržeb v květnu, překvapení pro analytiky. Tedy můžeme vidět indicie toho, že něco takového se může odehrávat. Jaký to má vliv na ceny, jaký to má vliv na inflaci? Aktuálně můžeme pocitovat vysokou míru inflace nebo vysoký nárůst cen v ekonomice. A centrální banka, centrální bankéři často mluví o tom, že je důležité moderovat inflační očekávání. Důležité jsou inflační očekávání. Musíme signalizovat, aby lidé si nevytvořili inflační očekávání, protože potom je to spirála, která se těžko zastavuje, protože spotřebitelé očekávají vyšší ceny, biznesy očekávají vyšší ceny, všichni očekávají vyšší ceny v budoucnosti. Nicméně, já jsem například také slyšel od expertů ve Spojených státech, že neexistuje žádný dobrý nebo kvalitní důkaz toho, že by inflační očekávání opravdu vedly tady k té spirále inflace, inflační očekávání sami o sobě. Já nejsem totálně expert na téma inflačních očekávání, nicméně se podívejme na to, co se může prakticky dít. Tak dejme tomu selským pohledem, selským rozumem. Pokud mám biznis, kterému se hromadí zásoby, a dejme tomu, že za poslední rok jsem také zvýšil mzdy, Svým zaměstnancům, protože jsem mohl. Ta poptávka po mém zboží byla vysoká, prodával jsem to hodně, tak jsem neměl problém zvýšit mzdy svým zaměstnancům. Nicméně, nyní jsem v situaci, kdy se mi hromadí zásoby na skladě a ta poptávka klesá. A i když můj zaměstnanec má očekávání, že by mu měla vzrůst mzda, tak já si ho můžu pozvat k sobě, řeknu, Indro. Já vím, že bys chtěl přidat, že ceny energii rostou, ceny elektřiny rostou, ale já ti nemám dát z čeho, protože jednoduše nemám. Alternativou je, že tě propustím. A tak samozřejmě Indra bude pravděpodobně rád, že si to místo udrží a tedy přežije i to, že mu vzdá nezroste. Tedy biznis pravděpodobně nedá více, pokud nemůže zvyšit ceny. Samozřejmě Může se to lišit mezi různými pracovníky, pokud je to klíčový pracovník, tak možná jsem ochotný mu přidat, pokud to není klíčový zaměstnanec, tak, tak má tendence přidat, je nižší a tak dále. Ta diskuze je komplexnější a to jenom výrazně zjednodušuji. Tedy důsledkem může být, že inflace klesne, ale nějaká politika centrální banky nebude hlavní příčinou, protože úrokové sazby nebudou hlavní příčinou jak můžeme vidět, ta nedávná inflační čísla 16% ročně, jak se to mohlo stát, když máme tak skvělou centrální banku. Centrální banka s tím nemohla moc dělat, protože zrostly ceny ropy, zrostly ceny energii, elektřiny a další věci. Zrostly ceny importu, navíc v poslední době posiluje dolar a tak dále, což vede k nárůstu cen v ekonomice a samozřejmě tyto věci importujeme. Tedy centrální banka samozřejmě zvyší sazby, což pomůže, protože posílí kurz české koruny, tedy ta cena importu se sníží. Samozřejmě toto by mělo dlouhodobě vést k poklesu cen nemovitosti, k poklesu úvěru, poskytnutých úvěrů, tedy má to určitý efekt, ale nemusí to být ten hlavní efekt. V zásadě, v zásadě ten business cyklus může být hlavní příčinou poklesu inflace v budoucnosti a nebude to ani tak o centrální bance. Tak, jaký to má nebo může mít důsledek na naše investování? Tak ten přímočarý efekt samozřejmě, pokud se bavíme o nějakých retailerech, prodejcích, něco jako Walmart, Target nebo Footlocker, oblíbená uh, destinace některých hodnotových investorů, který se prodává poměrem ceny k volnému cash flow 4, tuším. Tedy pozor na tyto biznesy, protože jakmile se hromadí zásoby na skladě, tak jsme v té negativní části cyklu. A pravděpodobně bude chvíle, kdy tyto bude možné nakoupit levně, nicméně musíme si pohlídat to, že ještě nemusíme být v té úplně nejnegativnější části cyklu, kdy je obvykle nejlepší tyto nakupovat. Tedy další bolest může přijít. A toto je také důvod, proč ceny těchto akcí klesly, anebo proč některé z těchto akcí aktuálně vypadají levně. Další efekt je pokles zisku. Očekávaný pokles zisku v druhém kvartálu tohoto roku a to by se mělo projevovat i v těch následujících kvartálech, což by mohlo, mělo vést k poklesu cen akcí, záleží na očekávání versus realita. To, že poklesnou zisky z toho kvartálu ještě neznamená, že ta akcie nutně klesne, protože záleží na očekávání investorů. Je to vždycky komparace těch očekávání a toho, co se pak skutečně stalo. Také další mýtus, který koluje, že trh poklesl už o 20% nebo 25% a už dál nebude klesat. Trh může klesnout klidně i o 50%. To nezávisí na nějaké naší uvaze nebo nějaké úvaze z posledních let. Také někteří investoři dělají chybu v tom, že se dívají na data investičního sentimentu a pokud se podíváme na nějaká data, tak ta jsou extrémně negativní, tedy investoři projevují negativní sentiment. Nicméně pokud se podíváme na to, co drží nebo jak jsou na pozicovaní, tak vidíme, že Většina z nich, nebo těch, na kterých, kterých záleží, dejme tomu, ty velké fondy, tak stále jsou víceméně plně zainvestováni v trhu. Tady se spíše bavíme, dejme tomu, o tom americkém trhu, který dokonce zaznamená v těch posledních týdnech přítok kapitálu. Například na rozdíl od evropského trhu, který zaznamenal odtok. Sentiment je negativní, zároveň většina stále drží své pozice. Což tedy indikuje to, že další propady, cen na trhu jsou možné. Samozřejmě já se dívám na konkrétní biznesy a některých biznesů se tato dynamika prakticky nedotkne, jak rád zmiňuji například biznesy, které se týkají recyklace, včetně pohřební služby, pravděpodobně stabilní biznis a ten vliv na tento biznes bude výrazně menší. Nicméně ta cena akcie může klesnout, protože když prudce klesají ceny na trhu, tak typicky klesá všechno. A také možná poslední bod, možná tak nemusíme panikařit z inflace. Já jsem tady naznačil jen scénář. Já neříkám, že to je pravda, která se na 100% odehraje, nicméně je to dynamika, kterou je dobré mít na paměti. A pokud někdo sází vše na to, že inflace bude stále vysoká těch následujících 10 let, tak jen pozor na to, že to tak nakonec být nemusí. Já doufám, že vám toto video přineslo hodnotu. Toto zamyšlení se nad myšlenkou Michaela Berryho o efektu biče, který jsme si tu rozebrali, jaký to má nakonec efekt na ceny. Ceny zboží mají poté tendenci klesat, tedy tento efekt působí dezinflačně nebo deflačně, a což samozřejmě má poté vliv na ekonomiku. A má to také vliv na ceny akcí, protože to, toto ovlivňuje jednak disponibilní příjem investorů nebo retailových investorů a také zisky, které společnosti reportují. A já se na vás budu těšit příště.